Čau lidi, já vás vítám u tohohle shortu a v dnešním shortu si otevřeme jenom 3 dárečky. Do komentářů napište, co si myslíte, že padne za nejlepší schopno nebo za nejlepší raritu a my jdeme otvírat. Super. 250 bingo, ale já chci víc. Pojď. Epic. Ne. Super. OK. A poslední dáreček. Tu uděláme pomalu. A pojď. Ještě epic. Epic. Šup. Mythic. A teď rychle. A je to mythic a je tam... Nice. Cuddly Kid. Nice. Skin na Kita. A to se nám zrovna hodí, protože já jsem pušnul Kita na 1000 trofy a pak jsem zase spadnul, takže pokusím se to dát zpátky a čus.